Ještě jednou. Já jsem tě neposlouchá teď. Povedej. To je jedno. Povedej. Prostě nějaký mladý fracik, jako seš ty, tak nějaký problémy. Mě nabourá auto a pak nějaký problém, jak se jednu fláknu a od toho jsem na to. No a co on, když si mu fláknu? No, k tomu, že... Zase to tak nebylo, to je zase výsledka, jsem spadnul v práci na Idris Svěrek. Co kecáš? Tak si jako A vymýšlíš to mě teď? viděl, já jsem spadnul, že A ty si vymýšlíš teď teda zase, nebo co? Tak jak to bylo? jo. V Jsi práci, ale to mě debil. viděl. No jsem tak zase- proč si vymýšlíš? Jo. Čekám na tebe. Jiné hudky tady mají. Bylo to plný tady potuč, šel jsem na toaletu a Co ke... vrátím se Co a ke... byl Bára, že si zatří a přitom tam chyběla. Tak já jsem měl podně. Co kecáš ty? Šel jsem jenom tam za roh. Vždyť to je dohromady, ne? Nebo zase každý má svůj, jako jo? Co můžeš jít tamhle ještě? Tam už taky nejsou. Je, tam jich je dost. Koukej. Tam jich je jeden, Je dva. to necelých 5 minut, co jsme koupili 2 balíčky jahod. Ty vole, ale teď byly do polovy, ať ukážu, já to mám na to, na